Kdo si počká, ten se dočká. Studničáci si letos s pohádkovým lesem skutečně počkali až do 27. září. Poprvé za poslední 3 roky jim nezapršelo, ani se jim mezi kulisy z pohádek nepřipletla bouřka. Tentokrát návštěvníky především z řad dětí vítalo barevné podzimní počasí, které sice občas ochladil nějaký ten mrak, ale to jim při chůzi do kopců ani trochu nevadilo. Startovalo se po 13. hodině opět u Bílých paní, které měly své působiště ve stánku pod Borovicí kousek před letním parketem. Děti si zapsali do seznamu, který se letos až nevídaně rozrostl, dali jim hrací kartičku a bonbon na cestu. Na dalším stanovišti u Křemílka a Vuchomůrky, kterým nechyběla ani obrovská postel s pruhovanou peřinou, skákali děti v pytli a dostali plátěný sáček na vysoutěžené odměny a do něho další dobroty. Pak už pokračovali k lesu, kde pod smrkem stála perníková chaloupka. Možná čekali Ježibabu, ale tentokrát na ně čekala usměvavá Mařenka z Copánky a Jeníček, který pro ně měl připravený malovaný perníček. Přes Pata a Mata, kterým pomohli postavit větrem zbořenou zeď, se kluci a holčičky dostali až ke křoví s hladovými loupežníky. Ti si právě vařili v kotlíku polévku a děti mohly rychle proběhnout bludištěm z provázků. V lese je čekali čarodějnice s kočkou, u vodníku chytali rybky a Beruška s Ferdou Mravencem pro ně připravili pyramidu, kterou měli šiškami schodit. U čertů zvládali soutěžící slalom na koloběžce a za odměnu dostali úhledně zabalené uhlí. Uzlík a mazlík i s nezbytným kočárkem si pro děti připravili hod plátěnou kostkou. Černokněžníku malovali obrázek a Runcej s Mankou potřebovali schodit kuželky dřevěným žaludem. Přes Karkulku s myslivcem a Krtka s myškou se děti dostali až ke Sněhurce a 7 trpaslíkům. Na závěr jim Bořek stavitel předal odměnu největší, poukázku na párek prohlíku a limonádu. Letní parket se zaplnil spokojenými dětmi i dospělými, povídalo se a všichni měli radost, že se letošní pohádkový les opravdu povedl.